Naším dalším hostem je Olga Špátová. Olga Špátová je stejně jako její tatínek a maminka dokumentaristka. Maminka je Olga Somerová, pan Špáta byl slavný dokumentarista. A vy dneska už jste úspěšná vlastně dokumentaristka taky. Přestože vy jste chtěla nějak na FAMU hodněkrát, oni vás nevzali, že jo, ale to vlastně... To už je před 10 lety, takže to už... V rámci té práce nehrálo žádnou roli, vy jste si za svým šla. A my bychom se teď podívali, tohle je vlastně poslední věc, kterou děláte, a to děláte vlastně určitou návaznost na tu práci tatínka, toho jeho cyklu Poslední přání, jo? Ano, největší přání. Jaké je vaše největší životní přání? Moje životní přání. Nikdy neumřít. Moje největší přání, svobodu pro tuhle republiku a demokracii tady. Největší přání je admirál Češi! On už v roce 64 a 89 natočil filmy Největší přání a oba byly o mladých lidech, jejich snech a přáních a hodnotách. A já jsem si říkala, že je moje povinnost skoro jako dcery na to navázat. Takže on skončil 17. listopadu 89 a já jsem začala přesně 20 let po něm. 17. listopadu taky, jo? Přesně tak. Já jsem točila takový ten průvod, který byl z Albertova na Národní třídu. A tak jsem tak couvala s tou kamerou před těmi mladými lidmi a ptala jsem se na největší přání a vlastně to byla úplně stejná situace, kterou zažíval můj táta před 20 lety, takže bylo krásné, že v té době, co točil on v roce 89, tak toužili lidi po svobodě a zase ti moji hrdinové byli tak vděční za to, že žijeme ve svobodě. Jo, ale zároveň projevuje velmi, se to tak? Projevuje, ale zároveň jsou velmi znechucený právě tím, chováním. Tou svobodou. Ano, ta svoboda... Těma poměrama v té svobodě. Ano, ta svoboda, to je velmi těžká disciplína, ale ano. Oni jsou znechucení právě neslušností některých našich politiků a touží s tím něco dělat. To je právě krásný. Tak to vyplývá z toho vašeho posledního filmu. Ano. Aby se to nějak jako tak formulovala trošku, nebo jste tomu pomohla, nebo to tak skutečně spontánně vyznělo? Tak dokumentární... Že jste jako vystříhala ty negativní hlasy a nechala tam jenom to pozitivní, ne? To vůbec ne, ale dokumentární film je vždycky pohled režisérů. No to by, to jako nikdy nemůže být samozřejmě objektivní. No samozřejmě, ale to je normální. Ale jestli to teda byl skutečně takový přirozený impuls od těch mladých lidí? Samozřejmě, že ano. Že si vážejí ty svobody, jo? Ale nejenom mezi intelektuály, ale já jsem zjišťovala to i ve vězeních a v pasťácích. Prosím vás, když děláte dokument ve vězení, tak jak to děláte? Jako přijdete dobrý den, jak jste natočila nějak něco na chorbě, nebo jako? To vůbec ne, to tomu předchází... Požádáte si o povolení? Samozřejmě, ale hlavně tomu předchází výběr těch hrdinů. Já jsem točila těch vězňů. Těch vězňů. A koho tady máme v tomhle tom? S lidmi mladými, kteří byli okolo 20 let, ano. Aha. A toužila jsem samozřejmě, aby to byli kluci nebo holky, kteří jsou schopní se vyjadřovat, kteří jsou otevření, bezprostřední. No dobře, ale tak takže to mě pomáhali vychovatelé z těch věznic a z těch pasťáků, takže mi vytipovali takový, co jsou mluvní, inteligentní a mluvní, ano. Přesně tak. A za co seděli? Za co seděli, no. Inteligentní a mluvní, tak mě tak zajímá. Ano. Oni seděli častokrát za takovou věc, kterou udělali právě v bezradnosti mládí, takže třeba říkali byla... oni. Říkali oni. No, ano, když si vám mluví, ono, tak zjistíte, že jsou všichni nevinní tam. Ale ono přežít vůbec to mládí, si myslím, že je strašně těžký. O to mě nepřijde zas tak rozumět. Není to, no, já jsem se dral dobře, jako. Opravdu. Mně to šlo pěkně. Opravdu. Vy máte nějaký problémy s mládí? Jako, já máte myslím, nějaký že zádrhely? Je těžký najít opravdu, kdo jsem sama já. A já si myslím, že to všichni hledám. Neříkejte, že jste nehledal, když vám bylo 20 let. Já ráno vstala, hned jsem všechno měl. Ale to je... Kompletní Honza, až já jsem... Kompletní Honza. Ale... Já jsem sebe nehledal ráno. Nehledal jsem v oblečení a takový to, ale sebe ne. Ale to je přece strašně nezajímavý, že vy jste neprošel tou cestou toho vývoje. Teda, když jakýho jste... vývoje? Já jsem byl rovnou vyvinutý. Vy jste byl rovnou vyvinutý. No jako vyvinutý to... v tom, že jsem věděl, co jsem, jako jsem Honza. To je neuvěřitelné. Nevy říkáte, že jsem... A už vyvinutý, vám se to zdá neuvěřitelný, že jsem věděl, že jsem jako Honza? Neuvěřitelný je, že žijete pořád s tím... Honzou. S tím Honzou a... My jsme si tak nějak souzený. Takže vy jste sám se sebou už těch 40-50 let... 60. Nebojte se jít do numer normálně.
A není to nuda už pořád, že už jste najitej, nalezený? Vy jste záleží, koho najdete. V tom jsem měl kliku. Nevím, jak vy, ale já jsem spokojený. Dobře, to zábava s Honzou, všecko dobrý. Jak se vám žije s tím? Jak se vám žije s tím sebevědomím? Výborně. Tu tahám za sebou, měj, pojď sem. No přece nebudu žít bez toho, že bych si sebe nebyl vědom. To je pravda, ale to je právě krásný na těch mladých lidech, že se hledají a že jsou na rozdíl od vás, zralejších, takový čistý a jsou opravdu... Já jsem nějakej zaprasený. Vlastním sebevědomím jsem se zaprasil. Ano. Oni se hledají. Aha. Ne, oni se nebojí být bezradný, nebojí já se dát taky, to najevo. Já se nebojím být, když se domluvíme, já budu bezradný. Nebojí se dát najevo, ale na kameru, tu svoji zmatenost, nebo třeba touhu já po... Já taky, ne, když nejsem zmatený. U vás to člověk nedopovídá, to, tu svoji myšlenku. A ježišmarja, to jsou takový dlouhý licitace, jak si ji řekněte, no. Ne, že je krásný, že třeba kluci jsou dneska mnohem odvážnější z projevy třeba cit, a to je taky krásný, to je taky taková odvaha. Teďka, na rozdíl právě třeba od těch kluků. Vždycky mávněte, když domluvíte. Vy nemáte... Protože máte tak dlouhý prodlevy, že já myslím, že to je tečka. Vždycky. Ano, ano. Vy nemáte vůbec zájem o toho svého hosta. Já mám ohromný zájem o toho hosta. Vy jste mě vysvětlila, že je dneska hezký, proto vás tak intenzivně poslouchám, že ty kluci mají schopnost provovat city. A co vy víte o tom, jak já byl schopný provovat city? No, jak jste byl schopný provovat? Je otázka, jestli byste to vůbec ustála. Tu přehra. Neříkejte, že jste nikdy nezapochyboval v průběhu těch 60. To jsem neříkal. Velmi často jsem pochyboval, zejména o ženách. Protože jsem si říkal, mohu jí věřit? Ale ne, tak mě to jako zaujalo, že vy to tak vidíte, tak to jsme si probrali. Ale zase o to asi líp vyžijete sama se sebou, ne? Vy už jste po období toho hledání? Já nejsem tak stará, mě je 28, takže já ještě... Pardon, a dokdy se hledá teda asi? Tak já myslím, podle vašeho typu, jako. Jak dlouho se budu hledat? Ne, tak obecně, jako. Já myslím, že já jsem čestý pomálezu. Ne, víte co, já opravdu jenom jsem... Ne, to neznamená, že nevím, kam směřuju, a neznamená to, že ti hrdinové mého filmu nevědí, kam směřuju. To jsou právě často lidi, kteří opravdu chtějí být platný pro společnost, chtějí se angažovat pro politiku, společnost, chtějí to měnit, chtějí tu demokracii vzít do svých rukou. Takže to neznamená, že nevědějí, kam jdou. Oni jenom opravdu touží být opravdu sami za sebe. A to si myslím, že je cesta na celý život. Rád bych se dostal k dokumentu, který jsem od vás viděl. O knihovně pana Kaplického. Ten se mě zdal moc pěkný a zajímavý. Ale zrovna tak jsem si říkal, jak vy to děláte, když tam jako pak s těma lidma jste, že jo? S panem architektem, s jeho paní, jste tam mezi nimi, mě by to trošku lezlo na nervy. Máte na to nějaký způsob, jak tam být tak trošku snesitelně? S kamerou? Myslíte v tom manželském páru? No vůbec v tom prostředí, že jo? V tom prostředí, bytě, v práci. To je to nejhodnotnější. To... No, pro vás jo, ale pro ně, jestli máte, jako já nevím, jestli jich to vydržel. Ne, tak tam je základ to, že Jan Kaplický toužil společně vytvořit film. Já myslím, že to musí každý ten hrdina, který se mnou jde do toho filmu, chtít něco spolu vytvořit. A Miloš Forman taky chtěl spolu vytvořit? Já věřím, že ano, že to jsou všechno lidi tvořiví, všechno jsou to lidi... No to jsou velmi tvořiví lidi, jako... Všechno jsou to lidi, kteří touží něco říct světu, a já si myslím, že když společně do toho takhle jdeme, že pak... A co bylo nejzajímavější na Milošovi Formanovi? Mě bavila na něm ta kombinace toho, té velké inteligence a hloubky s takovou lidovostí, kterou myslím v dobrým slova smyslu. Ano. To pro mě bylo něco neuvěřitelného. Já mám hrozně ráda na lidech kontrasty a tam to u něho bylo taky vybalancovaný. Stále se tam prolínaly ty jeho takový jako fóry lidový s tou opravdu velkou hloubkou. Já se ohromně vážím. Takže to pro mě třeba bylo zážitek. Velký zážitek. Ano. Já si myslím, že, že ty hudný filmy nebo to hřejivý, to je teda slovo, které nemám ráda, takže je to nutný dneska, si myslím, že je to opravdu nutný dělat filmy, ve kterých je obsažená naděje. A to je něco, co já hledám. Ne, to chápu, protože... Třeba v Oku nad Prahou, tam, pardon, tam naděje byla právě tím,
že sice Jan Kaplický nás opustil, ale narodila se dcera Johanka a postavil se národ za Národní knihovnu a tenkrát to bylo ohromný, když lidi šli na Staroměstský náměstí podpořit jeho knihovnu a šli tam v mrazu a šli tam babičky a děti a studenti. A takže to jsem si tenkrát říkala, že jsem pyšná Češka. No, ale Češka. To je takový typický český moment. Tak bylo to takový velkolepý na chvíli a pak to zcela usnulo. To je na tomto smutný, ano, že se vždycky tak, že tak... My se rádi tak jako slavnostně shromáždíme. Ano. Abychom se sami sebou dojali, jak jsme dobří, a pak se rozejdeme do upikací. Je to na 20-30 let. Ale třeba u Oka nad Prahou nebo u Jana Kaplického to trvalo, ta podpora pro obyčejných lidí nebo občanů, to trvalo celou dobu. Jo, to podporuju pořád, ale bohužel... Ale vy nevěříte, že se to postaví. Věřím. Já taky. A jak jste přišla na to, že já nevěřím? Vidíte, jak špatně mě typujete? A to od začátku. Jste si myslela, že já to nevěřím? Vůbec ne. Já tomu naopak velmi věřím. Já vím. Já tomu věřím víc než některým ženám. A proč těm ženám nevěříte? Kde jste? Přitom máte vedle sebe tak silné ženy. No, protože těm věřím. Tam už vám nezbývá, než jim věřit. Máte nějaký největší přání vy? Všecky splněný. Olga Špátová!